Ani to nebudeme vlastně stříhat. Půlhodinová je ideální prostě to. Takže zapínáme zvuk na iPhoneu. Takhle si myslím, že to bude poslouchatelný a uvidíme, jak to bude znít z té kamery, ale tady je spousta hluku. Jsme na závodech ve Velký Bíteši. Tady mám dneska kouče Jeffreyho. Díky němu je vlog z téhle soutěže, takže mu ho nafollowujte. I mě krásně učesal, dneska byl můj hairstylist, minulý týden mi to takhle vyostříhal. A z druhou okolností je to můj klient v KSPčku už opakovaně. A mě dneska v rámci nějaký takový tý nálady ve 4 hodiny ráno napadlo natočit právě rozhovory takhle s těma klientama, protože to vždycky zajímavé, že to mluvíme a jsou to přesně ty věci, které by mohly zajímat potenciální další klienty. Nějaká zkušenost, názor a tak a jak to třeba vnímají oni ze jejich perspektivy. Nahrává to ještě stále? Dobrý, nahrává. Takže si chceš nějak jako uvíst? Tak zdravím všechny, já jsem Jeffrey Barber a tomu od jednoty. Yes, a řekni, že budeš mít nový barbershop v to. Budu mít nový barbershop v náměstí na Toslavou, přímo na náměstí. A co bych k tomu ještě dále řekl, to je asi na úvod ke mně všechno. Jak dlouho jdeš keto? Keto jsem začal začátkem roku, v lednu. Nějak jako na full. A už to jedu 2-3 měsíce. Mm-hmm. 3 měsíce to jedu už. S tím, že teďka máš kolik týdnů to poslední KSPčko? Ještě 2 týdny tam má. 2 týdny to jedu, teď to poslední. Dva týdny. Probíhaly už dvě měření. Jo. A na začátku pamatuješ si, kolik jsem kilo nezačal s ketem? Přes 90 kilo. Přes 90? Měl jsem 94. A teďka máš? 81 stabilních. Pěkný. S tím, že prioritou teďka je prep jakoby na boxerský zápas, že jo? Ano. Váhovka kolem těch 80 kilo. 81, no. Tak to nějak šeruj ten mikrofon jenom jako se mnou. Ono to jako trošku to pozadí, to zjistíme, co to udělá ten, nevím, dělám to poprvé, takže. Jinak jsme trošku nahulení CBDčkem, takže jsme takový rozevlátí a v chillu, ale. Takže pokud by se vám zdali jsme nějací divní, nebo já teda specificky, mě znáte jako asi jinak, takže takhle vypadám na CBDčku. Když se nahulím před pódiem, teďka nová strategie. Takže fičíš keto, jsi barber, připravuješ se na boxerský zápas, který bude na podzim? Bude na podzim. Jo, bude na podzim. Čo takovýho v praxi? V čem se to KSPčko, stravování liší od toho, jak fungovalo předtím, co týče třeba tvýho denního režimu? Takový to, co mi vždycky říkáš, že to furt chválíš, tak tady máš možnost to předat tu zkušenost. Tak, za prvý je to strašně flexibilní, protože pracuji od rána do večera, jsem stále na nohách. A to jídlo si tam můžu vlastně navolit v jakýkoliv čas, v jakoukoliv hodinu a v jakýmkoliv množství. Což je za mě úplně super a nic mě nelimituje tady v tomhle. Takže jsem si to nastavil tak, aby to vyhovovalo úplně co nejvíc mýmu dennímu programu jako holiče. Takže za mě velký plus, že jsem flexibilní, nemusím myslet na to, že si dám teďka svačinu, teďka bude oběd a musím rychle si dát pauzu a tak no. Takže jsi flexibilnější a jsi teoreticky i víc výdělečně činej, protože nemusíš tak často jíst, takže ostříháš víc hlav, víc vydáš peněz. Přesně tak, já jsem víc energický, mám jakoby fakt o dost víc energie, nemusím pít ani tolik kafe, než když jsem... A to píš stejně dost. To už je ze zvyku, ale... Jo. Ale jakože když se najím, dejme tomu během dne, tak mě to tak neunaví, jak ty karby, prostě jak sacharidy, když se najím. Jo. Jak dřív. Přesně takový ten crash po těch kárbech. S tím, že teď jsem se chtěl něco ještě zeptat, ale mi to vypadlo, co? Kolik jídel denně většinou jíš, co ti vyhovuje, jaká frekvence jídel? Takže už od začátku jsem byl zvyklý jíst třeba jednou, dvakrát denně, takže já si dávám i teď jednou, dvakrát denně, anebo prostě jedno velké jídlo večer, anebo ráno. Takže, jo. Jak se chce zrovna. Co půsty prolongovaný více denní? Půsty jsou za mě super, tělo si skvěle odpočne, vyčistím se a jsem aj víc takový odpočatej a když už jedu třeba i ten druhý den, tak nepocituju žádnou únavu, jdu normálně trénovat a přijde mi, že i ty výkony jsou občas lepší, než když se najím. Mm-hmm. No, za mě je to super. Jeli jsme fakt
těžký cviky, jeli jsme silovku ve fitku a ty váhy tam šly krásně. Přepumpovaný jsem byl jako blázen, takže už to ani nešlo dotáhnout to opakování občas, ale za mě super, to na půstech. To říkal právě i tady Matěj Večerek, co tady závodí, on normálně nejede, je to na němu klient, tak tyhle věci, ale potkáváme se, ho to zaujalo. V lednu s tím trošku bobnul prej s tím ketem na vlastní pěst a teďka po MČR, že taky zkusí půst, jel 2 dny půst a ještě to vyšredoval mnohem víc a říkal, že tvrdší svaly nikdy neměl, pumpa největší, víš, ten nás možná za chvilku tady doběhne, že má mít závodit, protože nevíme, kdy jdem na závody, takže možná v půlce rozhovoru strhnu tričko a poběžím na stage, jo. To se může stát dneska, jako. dneska se může stát úplně všechno, dneska je úplně freestyle. Takže tohle jsou tak jako vždycky největší obavy, co mě píšete, že nenapumpuju a tohle a tamto. Je to o tom, že všechno se dá prostě dělat dobře a blbě a většinou to ti lidi dělají blbě, no. Když to děláte dobře, tak z toho budete takhle benefitovat. Takže to je cítit, že půstu. Nějaký tvoje oblíbený jídla na KSPčku, nebo tvoje oblíbený kombinace, nebo recepty. Sypej to sem. OK, na keto se mi líbí, že tam jakoby ti nic nechybí, že tam máš aj to sladký a já jsem si brutálně oblíbil jahody, borůvky a šlehačku. Prostě smetanu a tvaroh, to všechno si smíchám, dávám většinou mražený, protože je to pak jak zmrzka a nemám chuť na sladký, prostě je to fakt top. Yes. No a slaný věci, já miluji klobásky a slaninu a vajíčka, wow. Takže toho se asi nikdy nepřejím a krkovice, to je prostě nejvíc. Yes. Takže jako nic mi nechybí. Jinak já ještě tady dneska po těchto závodech mám zítra další závody v Kutné Hoře a mám půst, takže pro mě je tady tohle docela pain mluvit o jídle. Cením mentální boost, že taky podpora mentální, že si dá ten půst taky. Je to fajn, nějakým způsobem mě to pomáhá taky. Jako hele, jedu jeden den půst, co to je nic, jo, najím se zítra na moje po závodech nějaký žebra, takže nic, žádnej struggle, minulý týden bylo 7 dní bez jídla, takže prostě don't cry to give up, cry to keep going. Easy, dáš si kafčo jedno a cajk, jo, dobrý. Tak, napadá tebe něco specificky ještě? Já přemýšlím, co bych ještě takyho zandal. Něco tak jako z praxe třeba, jak to ilustrovat, v čem to ještě jako ceníš, třeba co se týče toho tréninku, výkony, to jsi jako popsal, že jako lepší. Spánek, výkony stoupají. Co spánek třeba, máš tam spánek? Nějaký pozitivní dopad na spánek? Určitě. Co jsem tak na sobě pozoroval, tak od té doby, co jsem změnil stravu a celkově svoje návyky díky ketu, tak spánek mám rozhodně lepší. A spím třeba i s otevřeným oknem, dal jsem pryč polštář, mám aj jakoby, přijde mi, že sice kratší, ale kvalitnější spánek než předtím. Že jsem dřív třeba jako hůř usínal, nebo se mi hůř vstávalo a teď prostě vyskočím z postele a je to fajn. A je to subjektivní pocit, nebo to trko, že na těch hodinkách, co máš tady na ruce? Ne, cítím to, jakoby pozoruju to sám na sobě, co mi jo, říká jo, tělo. Tak... Jo, jo. A netrekuješ to na hodinkách? Nemáš tam žádný gadget na tady ty věci? Ne. Oni by měli umět minimálně HRVčko, to co umí ty moje hodinky, ale nevím, jestli na to nemusíš mít jako special appku. Jakoby ukazuje, jako, kolik hodin to... jsem strávil v posteli a tak, ale myslím si, že žádný... Ne, já myslím skrz regeneraci, jak mám body battery a stress core, tak ono to vychází vlastně z HRV, Hard Rate Variability, a vím, že Apple Watch to umí taky, ale myslím si, že potřebuješ mít ještě apku třetí strany nebo něco takového, ale nejsem si jistý. Tak to jenom to jako tak. Já u sebe to vidím taky. A když jsem na půstu, tak mám mnohem lepší spánek, kratší, kvalitnější, ale já to mám teda i kvantifikovaný. Že vyloženě mám jako tvrdý data, kdyby někdo chtěl, tak není problém. Že to není jenom pocit. Takže vidíte to jako, že je to real věc. Co těší takového to KSPčko, do čeho ti to ještě otevřelo obzory, když už zmínil, že spíš při otevřeným okně, že podchlazuješ to tělo a taky věci děláš, co ještě taky začal dělat třeba? Tak začal jsem se otužovat, ale to už i předtím a začal jsem hodně běhat, to mě taky hodně nakoplo. Obecně si myslím, že mi to tak nějak jako zvýšilo úroveň života. Hmm. Že prostě jsem najel na nový návyky. Jídlo, co dřív bylo pro mě jakoby tučný, že bych si nedal, tak teď si ho s klidem dám a cítím se líp, než kdybych jel jakoby klasickou dietu. Mm-hmm. Že si přijdu ničím takový neomezený. Jo. Že to není limitovaný prostě, je to jo. Tak strašně flexibilní, že si to můžeš přizpůsobit přímo na tělo. Mm-hmm.
Jaký byl přechod na keto? Pamatuješ si nějaký třeba side efekty nebo něco? Hele, měl jsem to mírný, mi přišlo, že ta únava nebyla taková. To jsem jako čekal, že to bude mnohem horší. A jak dlouho, nebo v nějakým časovém horizontu, nějak to zkus to... Když jsem tak nějak začal, tak si myslím, že to byl tak týden. Týden, než jsem se plně adaptoval, tak ten týden to bylo takový horší, ale nic, na co by se nedalo zvyknout. A hlavně ten side effect třeba, jak jsi tam psal, ten průjem nebo zácpa, tak maximálně ta zácpa lehká. Třeba a jako to se jako vysvětlo na 50 teďka, no. A pak se to srovnalo a jo, normálně chodím na záchod teďka. Jo. A ty jsi mě psal ještě ohledně toho, jak jsi nosil ty saunaobleky, potil ses a nesolil a bál se soli, to si pamatuju, že jsme to řešili, tak s tím byl spojený tak nějaký side effecty. Jo. Protože jsem hodně přicházel o tu sůl a tak, že jo, nedoplňoval jsem elektrolyty a teď jsem začal jídlo víc solit a nic. Je to v pohodě. Je to v pohodě. Je to super. Což je důležitý, jo, takže my vlastně dáme všechno naopak, jíme málokrát, jíme hodně tučný, nejíme sacharidy, solíme hafo, děláme spoustu věcí, koupujeme se ve studené vodě, opalujeme si koule a... Tak, to je booster testosteronu. Yes, prostě temná strana, děláme všechno naopak, než co se doporučuje, jo. Nepoužíváme opalovací krémy a pak jsme takhle opálení. Měl včera poznatek kamarád, kterého jsem stříhal, tak říkal, že mu přijde, že to tělo se strašně mění, i jakoby třeba povrch té kůže, že přijde, že je to... Že to lepší. Jo. Mm-hmm. To že dostává jako fakt kvalitu a je to zajímavý. Přijde mi to jak na steroidy. Hele, já upřímně tak jenom, když tam zařadím třeba krátkodobě karby, tak najednou mi taky vyskáče mi trochu akné, ta kvalita pokožky se zhorší. Kromě toho mě teda začíná jakoby pak bolet i klouby, šlachy a vazy a tak, který jsou jako přetěžovaný a jsou tam ty zánětlivý procesy z tréninku, tak to začne být citelný na, zpátky jakoby na sacharech. To byl vlastně primární důvod, proč jsem s tím já jsem začínal, ale o mě tenhle rozhovor není, takže jenom abych to uvedl jakoby do tady té problematiky. Jinak se týče karbu, na ketu zařazoval, zkoušel jsi nějaký jakoby to, nebo ještě ne? Jakoby cheat day, myslíš? No něco takovýho, prostě si zkusil zaradit zpátky karty. Ne, ještě ne. Ještě neměl ne? jsem potřebu, jakoby... Chtěl jsem zkusit třeba, co by se mnou udělala pizza, nebo nějaký takový jídlo, ale ve finále si říkám, že proč, když si tam můžu udělat tu keto pizzu. Mm-hmm. A je to úplně basic. Jo, je tam jakoby za spoustu věcí, prostě vymyslíte vlastně za cokoliv, tam vám fakt jako nic nechybí, pizza, hranolky, úplně všechno, co vás napadne, tak jde prostě vyrobit keto, je dezerty, všechno furt, jo, zmrzky a furt pečů, keto dorta, nebo keto buchtu, furt něco, hlavně to lehký, je to z kvalitních surovin, nejsou tam žádný nesmysly, je to jednoduchý, rychlý, chutný, jako, takže za asi. Další rychlost přípravy těch jo. Strašně jo. Basic a je to rychlý. Jo, přesně tak. Čo tak je, vlastně chtěl něco zmínit, něco s těma karbama. Jo, ty jsi vlastně zmínil, že to vlastně nepotřebuješ a to je fajn, najděte si takovou dietu, kde nebudete potřeba čítovat, já taky nepotřebuju. Protože to jedu přes 4 roky a nějak nemám potřebu, spíš ještě trošku to skrouhávám paradoxně a čím tam víc mi to vyhovuje. Směrem víc do carnivore, ale to je taky asi na jiný video. Jo, mě zajímalo spíš, jakoby jestli side effect nějaký spoznal z těch karbů. On to většinou, že když jakoby je to ze začátku, ještě nejseš tak úplně metabolicky jako flexibilní, tak je to pro to tělo třeba skok a těm lidem jako nebejvá třeba úplně dobře a to víc se teda motivuje pokračovat v ketu, což je jako fajn, ale tohle vymizí potom. Kompletně, když to uděláte opakovaně, tak nic takového se neděje, normálně spalíte ty karby a do té ketozy se zpět dostanete a ketoza není on-off, to mi taky spousta klientů furt jakoby píše, když to zprasí, jako když se dostanou zpět do ketozy, takhle to nefunguje, ta ketoza je prostě v určitých procentech, respektive milimolech na litr v té kapilární krve, kdyby se to chtěli měřit a prostě je to určitý množství a čím méně těch sacharidů je v tom systému až do určitý jakoby úrovně, tak tím víc to tělo je motivovaný ty ketolátky tvořit, jo? Takže budete mít tu jako hladinu ketolátek nejvyšší třeba po výkonu nebo právě na půstu a tak. Ideálně na půstu po výkonu, tam budete na šlahaní hafo. to bude boost jako neskutečnej. Takže to je tohle. Ještě něco? Zatím asi tak jako všechno bych řekl. Jo, jak dlouho natáčíme, já se to podívám. Zatím jedeme... Třeba fakt, že to teda natáčí, jo. Počkej. Mělo by, hele. Jo, hele, vypadá to na 14,5 minuty, kocák.
si myslím, že v pohodě metráž. Ještě klidně popřemýšlej, a já taky popřemýšlím, ale za mě takový ty hlavní pointy, je to fajn. Jsme asi jako řekli. Jako já jsem chtěl hlavně, aby lidi slyšeli o jako reálného klienta, když takhle řeknu, jak to jako hodnotíš, jak to vnímáš, takový to, co mi lidi dávají vždycky po KSPčku jako zpětnou vazbu e-mailem, jako v textové podobě, tak když prostě si vídáme jako takhle real life, tak to natočit. To mě přišlo jako hrozně zajímavý nápad, jak vám to přiblížit tady tohle. Ještě co bych řekl, tak je vlastně to, jak to bere okolí. A když nejsou zvyklí na vaši dietu, tak jak to jedete, tak si prostě budou klepat na čelo a takhle, třeba i doma, tak máma, ségra, tak ségra je vlastně taky trenérka fitness a ta si říká, jak můžeš pořád dokola jíst klobásy a takhle, však musíš mít vysoký cholesterol a já říkám prostě, funguje to. Vidím to, pocítím to na sobě, je mi skvěle a funguje to. By the way. K tomu cholesterolu, jasně, mohli jsme to tady rozebrat nějak dílo, určitě se teďka těší spousta lidí, až to vytrhne z kontextu a natočí na to jako reakční video. Cholesterol je jakoby tohle, ale teďka zrovna jsem měl klientku a to po 4 týdnech už se snížil celkový cholesterol z 8 na 4. A jasně, u normálně zdravých lidí, co ten cholesterol máme jakoby v normách a tak dále, tak může být zvýšená lehce ta frakce LDL, ale jako taková samotná z mýho pohledu, ale i z pohledu samozřejmě těch lidí z tady ty jako komunity, co jsou jako ve světě uznávaní, je názor ten, že pokud tam není kombinace těch rizikových faktorů, tak to není problém. To je prostě jenom logický následek toho stravování. Přijímáš víc tuku, je potřeba víc nakladňáků, který ten tuk budou rozvážet. To jako samo o sobě není důvodem, já nevím, s tím buď přestát, anebo začít brát jako léky na cholesterol a podobně, jo? Jako potlačovat jenom tu hodnotu, jo, to mně přijde chyba, nechci tady jako v tomhle videu teďka navážet do lékařů, ale častokrát oni jakoby řeší jenom tu příčinu, to číslo, ale už se na to nedívají celostně, už to neřeší komplexně a jenom potlačují ty čísla a na to jako ordinují léky. Neříkám, že vždycky, ale často se s tím takhle jakoby setkávám. Takže to je jenom taková malá připomínka, doufám, že se tady to vlastně jenom nechytne, nebo se rozjíždět nějaký býv. Ale jestli jo, tak super, bude sledovanost. Ok. No a jak si zvykne okolí, tak se pak začnou, přesně tak. Tak se tě pak ptají a od začátku to bylo, že hubneš strašně rychle, že si kostík a pak se ptají, hele, a nedomluvil bys mě to taky? Že, nebo řekni mi o tom víc, jak to vlastně funguje a tak, no a to je přesně to. Jinak ty pro všechny trenéry, výživový poradce a tak, mějte mezi klienty barbery. Je to skvělý, oni jako specificky tady Jeffrey udělá za den kolik, 10 hlav, 20 hlav? 10-15 hlav denně. A se všema komunikuje a oni to na něm vidí, že jako se cítí dobře, má dobrou náladu, je hubenější a všechno tady tohle, takže se ho zeptají na to a on jim to doporučí. Takže to je úplně skvělý biznisový model. Není to spolupráce. Není to spolupráce, všechno zatím platí, kromě osobních tréninků. Ne, jak se ještě domluvíme, určitě, je tam potenciál. Takže třeba do budoucna bude mít můj full sponsorship na KSP. To by bylo to? Jo, jako why not, ale já takhle jsem tomu otevřený a rád to takhle odměním zpátky, jako fakt to má smysl, o tebe mi píše hodně lidí, jakoby klientů tvojich, takže až budu nějaký, jakoby od nich pozitivní ještě reference, ať je to neprůstřelný, jakože fakt top. Fighter? Čeká taky na jídelníček. Yes. Takže tomu už jsem tak nějak jako říkal, co by si přes den mohl dát, nemohl. Je fajn, jak se v tom začne člověk víc orientovat, že už pak ani de facto nepotřebuje ty kalorické tabulky, což mi pomohly hodně ze začátku. Doporučuju asi všem začátečníkům, co se v tom nevyznají, v těch variantách, zkoušet si tam dávat jídla a dost to pomůže. Když jako má někdo strach, že se v tom nevyzná, tak úplně v pohodě. Mm-hmm. Je to fakt basic. Za mě taky nejsnažší cesta, já už jsem fungoval vlastně s takovým, vlastně s MyFitnessPalem jsem fungoval ještě na carbech, už třeba 7-8 let, to používám everyday. Za minutu to tam máte prostě nacvakaný v telefonu, celý jídelníček vlastně na den v rámci one meal day. Doufám, že nebude slyšet ten traktor. Ale za mě bych doporučil MyFitnessPal. Nastavoval jsem vám co teďka nějaký hodnoty do kalorických tabulek
A nevím, proč nemají provázaný kalorie s makrama, musíte to nastavovat obojí zvlášť, takže já jsem nastavoval makra a ty makra jsem musel pak ještě násobit krát 4 bílkoviny, sacharidy krát 9 tuk a spočítat to, jaký kalorický příjem si má nastavit. Jo, takže v tomhle ohledu to má svoje limity. No já jsem si tam, jakože když jsem mi to přenastavoval, jak jsem mi to musel nastavit. Že mám tady vlastně, co tam mám všechno mít. To ti napíše, ale když si chceš nastavit gouly, ode mě třeba dostaneš jídelníček a tam máš makra a kalorie. A jo. Chceš si to naházet jakoby do tohoto. A musíš si nastavit obojí zvlášť, aby to korespondovalo. Že ti to nevypočítá, třeba já si nastavím kalorie na MyFitnessPalu a pak si jenom hraješ s poměrem. A nějaký to číslo jako něco kolem trefíš vždycky. Mě to vždycky akorát spočítá, kolik mám celkem. Jo, to už seš jakoby v té realizaci, když to vkládáš do toho, do toho softwaru, ale když tam nastavuješ jako v nastavení, že chceš, já nevím, mít 200 gramů bílkovin a tohle, tak to si nastavíš, ale pak si zvlášť musíš nastavit ještě kalorie, že to samo nespočítá, samo to nevynásobí kalorickou hodnotu těch maker. Mm-hmm. Víš, a to mě přijde jako docela blbý, takže kalorické tabulky, tohle byste mohli klidně vyladit, tohle mi přijde jako, já je standardně nepoužívám, ale jako doporučuji i klientům, takže určitě máte ode mě stovky klientů, což nevím, ve vašem měřítku je asi nic, ale stejně, jo, je to takový point prostě z praxe, který by určitě stál za jako nějak vylepšení, nebo jak tam nazvat, no. Hele, já si myslím, že pro tohle video dobrý, asi ne? Myslím, že jsme jako docela vyčerpali tak jako první potenciál z toho videa, myslím, že to byl super nápad. A radši zkontrolovat pak ještě. Jo, je fakt, že on je se mnou v kategorii, je dost možná, že prostě mi nedá vědět a vezme si to zlatou i tak, když si myslím, že to stejně dneska vyhraje, ale uvidíme. Tak jo, díky všem za support, sledujte, sdílejte, samozřejmě KSPčku koupíte na mém webu a můžete to sledovat na Instagramu, jsou tam kontroly těch klientů, číselný, vizuální, jejich feedback, všechno. Díky všem klientům, co repostujete různě jako storyčky, dáváte jídel a progresu a tady toho celého procesu a označujete mě a já vám to můžu repostovat, díky moc, že spreadujeme tady tu message a tady ten alternativní nestandardní přístup. Závěrem chci říct, najděte si dietu, která vám vyhovuje, já tu nechci jenom protláčet keto a půsty a tyhle věci carnivore. Já netvrdím, že to je nejlepší na světě, když pro mě je to nejlepší na světě. Pro Jeffreyho očividně taky a pro spoustu jako dalších lidí taky. Je to pro nás udržitelný, vyhovuje nám to, ale zároveň to nespeme těm, co vám vyhovuje, jíst prostě tu rejži a nechcete se to vzdát. Podotkl, že jsem zkoušel několikrát jíst dokola rejži, prostě kuře a takovýhle věci a nikdy jsem mu toho nevydržel tak dlouho jako u keta. Že keto je fakt snažší na udržení než klasická dieta pro mě, aspoň teda. Že mě nebaví. Na to, že všichni říkají, že eliminační, že tam jakoby odstraňujete spoustu surovin, no. Tak paradoxně je to udržitelnější. Přesně i tak. Pro mě, i pro přesně. Mě. A když jdu nakupovat, když jsem šel nakupovat na klasickou dietu, bylo to za mě trojnásobně dražší, než když jdu tak. Nakupovat jako suroviny třeba na keto. Že... No, tím, jak se to asi oseká, tak je jo, tam méně takový jo, věcí. Jo, mám méně věcí, když jdu nakupovat a nepotřebuju to kupovat takový jo. Kvanta. A je to spíš jako kvalitnější a to, jo. OK, super, díky moc, jdem závodit. Let's go, champ. Tak, teďka musím říct, jak se to vypíná, tady. Tam už to můžeš asi cvaknout.